policajt. Byl tam policajt? Heru, policajt. Heru. On je důle? No, Někdo se zastavil.
Na 54. minutě s 20 sekundičkou odchází Anna Oudránová, s jedrálskou bude hrát Natálie Rubcová. Yeah.
Pojďme to zkusit dorovnat, holky. Rozesáme to. Pojďme. Thank you.
No jo, ale kdo? 61. minuta, přidání domácím týmu. S 18. odchází za vašeho potlesku, ano, Alice Hudková. To je dobu. Adela Mikulčíková. A do hry se s dvojkou zapojí Justina Zátopková. Tak. A si rájí Sparta? Určitě bude hrát s pětkou Karolina Vítisková. A s osmičkou odešla Adéla Matoušová. Ještě jedno střídání v domácím týmu. S devítkou odchází Andrea Gajdušková. Ano. A nahradí ze 14. Valerie Zábíková. Ze 17. Tak pardon, Kristina Půčalová. 6. Thank you.
to je vůbec. Co?
Slovácko střídá, s posílkou odchází Sabina Hubová, ze čtvrtkou se do hry zapojí Adriana Gazdíková. Thank you.
Pojďme to rozleskat. Tak ještě jednou, pojďme to zkusit, holky. Pozvánku na další mistrovské utkání našich volek, které se uskuteční zde v Dolním Či za 3 týdny a budeme hostit brněnskou Lokomotivu. Thank you.
Bože. No. No. Mm-hmm.
Kovářko Soudává, 85. Kvědinské. Autor kouzranky je hračka číslo 6, kapitánka Anžběta Vaněcková. Nastavuje 3 minuty. Vyskyto!
do penalty. Jo, pojď! Ok, a makáme ještě, není konec. Budou penalty? Budou penalty? Já si myslím. Já nevím. No jo. Aspoň tady byli přijeli, že to lodí nebyli. Na těsno. Je blížej, sakráš. Jsou penalti, když je rovný? Jsou penalti. Markéto, jsou penalti? Konec! Končilo mistrovské utkání druhého kola první Zoroslenské ligy. Jen doma v Plně se Slovácko hrálo s pražskou Spartou 2-2, když v poločase prohrávalo 2-1. O druhém bodu rozhodnou penalty. Ještě palce oběma stranám. Jak jinak? Zdravíme!
dozadu. Začíná Slovácko, 11. bude kopat Ema Tománková. A Mária Landová. Eliška Nechutová. Kolikátka to je? 19 mesec. Karolina Prašíková. Alžběta Vaněčková. Dobrej, czuj daj, o, to daj, o, jak szła, jak szła.
A po třetí sérii je srovnán. Nikol Kočindová. Natálie Pešková. Matilda Stupová a má mečbol. Holky, děkujeme! Krásnou odpoledne, díky vám!